Sary, bavili jsme se spolu na 15. jamce a přišla se z nějaké birdy, to ještě padlo. Jo, nakonec ještě padlo, sice ještě před přerušením jsem tam měla trošku takovou škytku, na 14. jsem zahrála drive doprava, nenašli jsme ho bohužel, takže z toho byl záchrana obogy, nakonec double. Ale celkově jsem asi nakonec spokojená. Ten konec už byl takovej trošku asi nervózní, nebo úplně jsem si nevěřila tak jako na začátku dne, kdy jsem se cítila fakt dobře a rány lítaly skvěle přesně tam, kam jsem chtěla. A bylo to takový pěkně sebevědomí, potom teda už tolik ne, ale jsem ráda i za toho berdíka na 17. Trošku nahoru dolů, ale to jsem chtěla říct na začátku, byla fantastická hra, první devítka, tam nebyla vlastně žádné bogy, dokonce eagle na jamce číslo 5. Jo, určitě ta první devítka byla fakt skvělá, myslím, že jsem už chytla pěkně tempo na jedničce a vůbec pohánělo mě to, že s náma šli diváci, to bylo super a doufám, že budu zítra navazovat na to, co jsme dělali ráno takhle dobře, nebo tu první devítku a půjde nám to podobně. Ty říkáš solidní start do -3, takže to musí být nakonec spokojená, i přesto, že se přerušovalo a to počasí nás malinko zlobilo. Jo, já myslím, že s tím, co se všechno událo dneska, tak kdyby mi někdo před turnem řekl, že budu první kolo -3, určitě beru všema 10. Držíme palce na další dny. Děkuju moc.